Tomášku, Bohemka je v této sezóně ještě neporažená. Hráli jste se Slaví, hráli jste se Spartou. Dá se to považovat za dobrý vstup do sezóny? To se určitě dá považovat za dobrý vstup do sezóny. Byť i v těchto dvou utkáních jsme si dali cíl, že zvítězíme, ale nepodařilo se nám ani v jednom utkání naplnit. Ale jsem rád, že jsme zároveň s takhle silnými soupeři dokázali neprohrát. Vlastně vy jste nedokázali, neprohráli jste, jak tedy se Slaví, tak se Spartou. Na konci loňské sezóny jste hráli tady v květnu se Slaví, prohráli jste 1-3. Vidíte ve výkonu vašeho týmu velký progres? Tak podle mého názoru, když bychom tyhle ty dva zápasy porovnali, tak z naší strany to byl určitě kvalitnější výkon. V podstatě měli jsme ambici v prvním poločase zatápět Slávy trochu víc, než se nám to dařilo, ale v druhém poločase jsme se už dostali do velmi zajímavých situací. A ačkoliv Slávie měla převahu, má fakt větší kvalitu, to bylo vidět na jednotlivých pozicích, tak možná, že když bychom to zbilancovali, samozřejmě jsem v emocích za tou lineou, ale možná jsme měli ve finále větší šance, než měla Slávia. Měla Bohemka kopat penaltu, tam byl hodně sporný moment, když Hromadovi míč přistál na ruce. Já upřímně řečeno jsem tu situaci neviděl. Podle toho, jak reagovali fanoušci, tak asi jo, ale ti reagují, že je ruka vždycky, když není. Takže. Ale spíš mluvím o té střele Kociče, kterou zastavil až někdo z hráčů před brankou čárou. A potom šance nečase byla obrovská, udělal to úplně skvěle, bohužel to finále nezapadlo to do šibenice. Bylo pro vás velkou výhodou, že jste narazili ve vršoveckém derby na Slávii před její odvetou proti Apoelu? Nebudu si přiřívat polivčičku, určitě to byla trochu naše výhoda, že Slávie hrála s Bohemkou dneska mezi dvěma nesmírně důležitýma kvalifikačníma zápasama Ligy mistrů, že ta sestava, která proti nám nastoupila, asi nebyla ta úplně nejvíc silná, kterou jsou schopni postavit. Na druhou stranu Slavie má jenom kvalitu a kvalitu nahradila kvalitou a my jsme v tom střetnutí obstáli.